Ahoj, děti, na straně 16 pokračujeme druhým cvičením. Krátké zadání. Počítej. A budeme počítat příklady, kde máme písmenka, ale my víme, že tady za N budeme dosazovat 20, v tomto sloupečku za R budeme dosazovat 30, zde za S budeme dosazovat 10 a zde za T. 50. Takže jak to bude vypadat v prvním příkladu? n plus 10, n rovná se 20, takže za n dosadím 20, 20 plus 10 rovná se, ale pozor, kdyby to náhodou někdo nevěděl, tak si může pomoci písemným sčítáním. Zapíše 20, 10 napíše tak, aby desítky a jednotky byly pod sebou. U sčítání se zde žádné znaménko nepíše. Veme pravítko, pěkně potrhne a už počítá zezadu od jednotek. 0 plus 0 rovná se 0. 1 plus 2 rovná se 3. Takže výsledek rovná se 30. Tak a já si myslím, že tohle bylo hodně lehké a vy to zvládnete. Možná, že i bez písemného sčítání, ale občas si to můžete třeba pomocí toho písemného sčítání překontrolovat. Takže prosím, dejte se do práce, přerušte video. Výborně, takže jdeme na řešení. Ve sloupečku, kde jste dosazovali za N20, jsou postupně výsledky 30, 100, 80, 60 a 70. Máte? Tam, kde jste za R dosazovali 30, jsou postupně výsledky 90, 50, 70, 40, 10. Máte? Fajn. Třetí sloupeček zde jste za S dosazovali 10 a získali jste postupně výsledky 100, 90, 40, 60, 30. No a tady se za T dosazovalo 50 a výsledky 90, 100, 70, 80, 60. Teď mě ještě napadá, že mohl být třeba problém s Příkladem 80 plus 20, tak ještě to pravítko. Tak a počítali jste 0 plus 0 rovná se 0, 2 plus 8 rovná se 10, takže pod desítky 0 a tu jedničku kousek dopředu. Tak, výborně. A tím jsme vyřešili celé druhé cvičení.